Milí přátelé, v tomto tématu se budeme zabývat křesťanskou dospělostí, protože řada z vás jsou biřmovaní lidé, neboli lidé, kteří už mají poslání. Kristus s nimi počítá. Mají být schopni samostatné práce a evangelizace. Já bych řekl, že mladý člověk už v raném věku poměrně musí rozhodnout pro svůj život dvě nesmírně důležité věci. Ta první je volba povolání, neboli čím budu, co chci dělat. A ta druhá je ještě závratnější. Je to volba životního partnera, je to vstup do života lásky. A k tomu je třeba si něco říct. Především volba povolání. Mladý člověk jistě se ptá, kde jsou moje vlohy, kde jsou mé talenty, co mě baví dělat, co bych chtěl dělat, čím bych chtěl být. To je velmi důležité a měl by člověk opravdu zabojovat, aby ve svém životě mohl dělat to povolání, které by ho těšilo, pro které cítí, že ho Bůh vybavil a stvořil. Ale na druhé straně jsme poznali v totalitě situace, kdy mnoho lidí se nedostalo na školy, nemohli dělat to, co by dělat chtěli. Poznali jsme lidi, kteří třeba prožili mnoho let ve vězení a byli to třeba lidé nesmírně talentovaní, nebo i geniální, kteří tam měli být zlomeni, zničeni, zdeptáni. A ejhle, vyšli z nich z toho vězení lidé obdivuhodné mravní síly, dá se říct třeba heroického lidství. Nakonec žijeme i v době, kdy je nezaměstnanost, kdy se těžko hledá nějaké povolání, nebo kdy se mladý člověk nedostane na školu, na kterou by se chtěl dostat. I zde je třeba svěřit svůj život Pánu, udělat vše, co je v našich silách, ale nikdy nepoužít nějakého nepoctivého prostředku, abych za každou cenu byl tím, čím být chci. Povím vám jednu svoji krásnou zkušenost. Jsem byl jednou s větším množstvím biřmovanců a ptám se jednoho kluka, co děláš? On říká, učím se tesařem. Říkám, no to je dobrý, to ti něco říká, ne? A on řekl, samozřejmě, Ježíš byl tesař. Dobře, postupuješ do dalšího kola, jsem mu řekl. A druhý kluk říká, já jsem čišník. Teď jsme se zamysleli s těma dětskama a přišli jsme na to, že Ježíš vlastně říká, že se opáše a bude obsluhovat ty své přátele. Ejhle, Ježíš se dotýká i povolání čišníka. A teď jsme postupovali dál a s úžasem jsme zjistili, kolik povolání najdeme v písmě, které Ježíš přímo vztahuje k jádru věci. Ježíš například říká, že je učitel. Ježíš říká, že je lékař. Ježíš říká, že je soudce. Jenom v oblasti zemědělství je tam dokonce několik povolání. Pastýř, rozsévač, vinař, rolník. Najdeme Ježíše jako rybáře. Hovoří o podnikatelích, kteří rozmnoží své hřivny. Mluví o obchodníkovi, který prodává drahé perly. Dokonce tam děvčata přišly na to, že i uklízečka najde v Biblii to, že Ježíš řekl, žena, která vymete celý dům, aby našla drahocenou minci. Jeden mladý kluk, který zřejmě snil o tom, že bude policajtem, tak řekl, že Ježíš vlastně i jako policajt tam vystupuje. To jsme teda řekli kde,
A on řekl přece, jak udělal ten pořádek v chrámě. No. Já už si dělám seznam, kdybyste na něco přišli, tak mi to prosím vás napište, protože já to sbírám. Naposled mi sdělili konzervatoristi, muzikanti, že Ježíš tam mluví i o jejich povolání, když cituje děti na tržišti, jak zpívají, hráli jsme vám a vy jste netancovali. Neboli hráli jsme vám. No? A jedna dívka, která se učí kadeřnici, tam našla tu krásnou scénu o ženě, která upravila pánu vlasy tím, že tam na ně vylila ten vzácný, tu vzácnou mast. A prostě toho se tam najde. Neboli člověk, ať dělá, co dělá, cítí tu boží solidaritu a přítomnost vlastně v každém poctivém povolání. Všude se Ježíš dotýká toho, co děláš. Všude je s tebou. Dále bych chtěl něco říct k té druhé volbě, přátelé, a to je volba životního partnera. Já si uvědomuji, že tady ten obrovský zástup mladých lidí, že v sobě skrývá teda obrovský potenciál lásky a života, energie životní pro budoucnost za prahem nového tisíciletí. A vy sami víte, co to je objevovat v sobě citový život, vztahy vzájemné, objevovat i vlastně ve svém těle tu energii, kterou tam Bůh vložil v zájmu naplnění lásky. Nový katechismus k tomu říká, že Bůh je autorem člověka jako muže a ženy a je tvůrcem i lásky. Ale v ráji se stalo něco, co zranilo a porušilo tento vztah. Ten Adam a Eva, kteří s Bohem komunikovali původně v tom nejčistším, nádherném dialogu lásky, najednou je vidíme, že potom, co se snažili Boha podvést a oklamat a chtěli být jako on a bez něho, že najednou se s nimi stala změna, že se skrývají před Bohem, že nemají sílu vyznat hřích, že poznávají, že jsou nazí, že přijímají jakási disharmonie je mezi nimi. A uvědomujeme si, že to krásné, co i mladí lidé objevují ve svém vztahu, je velice křehké. A stačí málo, aby najednou člověk byl zraněn, zklamán, oslaben, aby nějaká vzácná hodnota byla frustrována, zmařena nebo nějak znehodnocena. Ale my víme, že Bůh je stále s člověkem na cestě. A on je autor lásky, původce lásky, on je láska sama. A proto stanovil pravidla, která kdo bude dodržovat a zachovávat a jimi se řídit, těmito krásnými božími pravidly, tak se má na co těšit v lásce. Ten, kdo je nebude zachovávat, ten se vydává na velmi nejistou a pravděpodobně neúspěšnou cestu. A ta pravidla, stručně řečeno, by mohla znít asi takto. Především je vědět, že láska vyžaduje nesmírnou odpovědnost a mravní sílu. Čím vzácnější dar, tím víc musím dbát na to, abych ho neporušil, aby ho nezmařil, nepoškodil a ochránil. Když se mladí lidé seznamují, tak velkou roli hraje třeba už pohled
kdy dva typy, které mají k sobě blízko, se silně jakoby oslovují. Ten signál je velmi silný. Nebo když si mladí povídají a najednou jeden vycítí, že ten protějšek jakoby ve své povaze měl něco, co mu imponuje, co doplňuje jeho bytí a už vzniká jakási vazba. Ale řekl bych, to je nesmírně důležité, ale že to nejdůležitější je, aby se mladí lidé hledali především v té základní otázce, která zní, na čem stavím svůj život. Jestli jsou schopni se společně zahledět k Bohu jako k prameni své lásky a své budoucnosti. Víte, jenom dům na skále odolá všem náporům. Tam, kde je stavba na písku, tam, kde se někde s Bohem nepočítá, tam je nebezpečí toho pádu. A my vidíme, že těch pádů a hroucení se manželství je v našem národě nesmírně moc. Další krásné pravidlo. Poslouchejte dobře. To nejvzácnější, co si ti dva mohou dát na cestu životem, je to, že se zachovají jeden pro druhého. Je tady určitě mnoho zamilovaných lidí, o tom nepochybuju, ale možná jsou tady i takoví, kteří teprve čekají, koho jim Bůh pošle do cesty. Ale už teď se pro toho neznámého, nebo pro tu neznámou, snaží zachovat na těle i na duši, aby byl pro něho čistým, neopotřebovaným, nepoužitým, aby mu mohl být krásným darem. A zkušenost staletí říká, že pojmy jako čistota, panenství, sebekázeň, předmanželská zdrženlivost znamenaly vždy vysoké mravní hodnoty a jenom v dobách cynického a tragického úpadku se jim vysmívalo. Potom nový katechismus krásně mluví o úplném odevzdání se mezi mužem a ženou. O tom bytostném, tělesném i duševním spojení. A tam je řečeno, že jde o něco tak závazného, že se tam nedá improvizovat ani si na něco hrát. Že toto odevzdání se pronikavě zasahuje bytí člověka ve všech jeho vrstvách. Neboli zasahuje nejen těla lidí, ale hluboce proniká do psychiky, do oblasti pudů, vášní, citového života, paměti, svědomí. A jen tam, kde to probíhá pravdivě, odpovědně, tak tam je to v souladu s Božím řádem. Proto jen tam, kde ti dva se dávají navždy, závazně, kde Bůh z nich tvoří svátost, tam vzniká to potřebné klima, ve kterém se ti dva mohou, řekl bych, co nejkrásněji odevzdat. A tak církev je matka a ví, že u mladých lidí v této oblasti jde o velmi, řekl bych, horkou půdu. Že to velmi často mladí nezvládají. Přichází jim na pomoc a je prostřednicí tam, kde má být uzdraveno to, co zranil hřích. Neboli svátost smíření je ten velký zázrak obnovy a uzdravení. Ale církev nikdy nemůže svým dětem říct, že je normální něco, co vlastně zraňuje a je v rozporu s řádem Božím. A tak bych, moji milí, chtěl říci v závěru, pokud, jak jsem už řekl, je tady určitě mnoho těch, kteří
jsou buď zamilováni, nebo objevují sami v sobě ten velký dar citového života a lásky. Abyste se nebáli vložit do základů té své šťastné celoživotní lásky právě tu oběť. Protože ta oběť, ve kterém se něčeho odřeknu, ve kterém dovedu dát Bohu přednost před vlastním chtěním a žádostivostí, tato oběť učiní pevnou tu stavbu, která má vydržet a odolat navždycky.